Tak Ondřej, pojďme vzít zápas chronologicky. Už třetí minuta, červená karta pro Martina Fila a vaše zvláštní reakce, vlastně žádné emoce směrem k rozhodčímu, ale ani k Martinu Filovi. Tak opravdě soustředil jsem se jenom na další reakci jako k tomu vývoji, nebo ke střídání, nebo ke způsobu hry a tady nevím, co bych měl řešit, nebo už se písklo, byla udělána červená karta, video nic taky nevyřešilo, tak nevím, kde bych měl ztrácet jako energii nebo zbytečně emoce, ale s realizačním týmem jsme se jenom soustředili na to, jak budeme reagovat na vývoj a zachoval jsem klid, nevím, co jiného bych měl dělat v té situaci. Vy jste to konzultoval s asistentem Janem Baránkem. Docela dlouho vám trvalo, než jste se rozhodli nakonec, protože nasadíte do hry Stanislava Svozila. Co bylo ještě dál ve hře? No, tak s tím Jardou Svozilem jsme počítali asi hned, nebo byla to varianta, která nás napadla jako první, že to prostě vystužíme ten střed, ty stopery. Ale asi jsme uvažovali, nebo chtěli jsme jít mít ty kraje pokryté, takže to byla otázka, jako si. Jestli tam dáme toho Svozila, nebo ještě vydržíme, ale v průběhu toho poločasu jsme se rozhodli, nebo jsme se utvrdili, že do toho střídání půjdeme dřív než v poločase a udělali jsme změnu. Potom jsme měli samozřejmě už podle toho vývoje připraveného Sora. Toho jsme možná mohli dát dřív, podle toho, jak reagoval, nebo jak do toho zápasu vkročil a jak byl nebezpečný, ale teďkom těžko hodnotit. Samozřejmě mohli dřív, a mohlo to vypadat jinak, ale zase se ukázal nějaké zajímavé momenty, způsobil trošku chaos, zmatek, bohužel za ten první poločas a jsme byli potrestaní dvěma góly a za ten druhý poločas můžu kluky jenom pochválit a myslím si, že na tomhle, na takové ochotě pracovat, běhat, dřít, srážet se, jít nahoru do rychlých protiútoků a prostě ochota pracovat a vytvořit si tlak, šance, na tom se dá stavět do dalších zápasů. Zeptám se, co se stalo s Baníkem v poločasové přestávce, protože opravdu potvrzuji vaše slova. Baník v prvním poločase, ve druhém to byl diametrálně jiný tým. Jo, tak to je prostě šok pro každý tým. A když dostane takhle brzo v červenou kartu a musí si trošku uspořádat, změnit rozestavení, změnit způsob hry. A samozřejmě přišel první gol, přišel druhý, to s každým týmem zamává, i s lepšími týmy, takže my jsme na to nějak zareagovali, myslím si, že byl docela klid v kabině, nebo ti kluci to se nic nevypustili, nebo se to se stalo, takže jsme reagovali spíš pozitivně, nebo snažili se to nastavit na to, aby jsme střelili kontaktní gól, to se nám povedlo a viděli jste sami, ve finále jsme možná díky tomu všemu byli blízko ke střelení druhému gólu. Děkuju. Taky, mějte se.